koukáš? A vůbec, odkud to lezeš? Byl se smutný. Nebo chceš krást? Tamhle jsou dveře na modlení, tadyhle bydlí, ale nejlíp tudyhle jít pryč. Promiňte, hledám totiž kněze chrámu Jupiterova. To jsem já. Ctihodný Horacio Darda? Jsem ti jednou řekl, že jsem kněz chrámu Jupiterova a jelikož kněz chrámu Jupiterova je ctihodný Horacio Darda, tak tohle všechno jsem já. Ale měl byste jít pryč, protože chci spát. Je mi navíc trapné, ctihodný, že vás olupuji o váš vzácný odpočinek. Mně je to mnohem trapnější. Mám zásadnou prosbu. To vidíte. A já prosbám zásadně nevyhovuji. A vůbec nikomu nevyhovuji. A mě také nikdo a nic nevyhovuje. Mně by vyhovovalo, kdybych si mohl pohovět. Ale to byste vy museli jít pryč. Vyhovuje vám to? Tak jsem ho uložil. Bude mu tam dobře. A teď jdu pro ty usy. Co je zač? Vím já. Tak mladý pane, žádné zaslánění. Vidíte, že nepochodíte, jděte na starostu. Ten vám jistě pomůže. Tady se totiž nežebrá. Jsme chudí služebníci Jovišovi, sami sousta nemáme, poslední skývu jsme rozdali. A zmisteli by mu hůl. Ale ctihodní, mám pro vás vzkaz. Tak něco brepnu. Co je to? Je to kvůli dítěti? Zapsání do matriky, obřízka nebo postřižiny? Cokoliv od víry nebo i vyznání odlišného obstaráme hbitě z čisté oddanosti k lidstvu. Máme na to ostatně pevné ceny. Nebo jsme chudí služebníci Jovišovi, sami sousta nemáme, poslední skývu jsme rozdali. Až z daleké Hispánie píše vám starý přítel. No výborně, z Hispánie. A starý přítel. Hispánii vůbec nikoho neznám. Dej pozor, abys na něco nenalítl. Má solšineckou hlavu. Kdo nic nemá, o nic nepřijde. Jsem chudý služebník Jovišův, sám sousto nemám a poslední skývu jsem rozdal. Drahý Horacio, vzpomínaj vaší šlechetnosti, prosím vás, abyste z blahovůlí sobě vlastní laskavě přijal mého syna Kamília, doručitele tohoto dopisu. Přichází do vašeho města, aby se věnoval právnickému studiu, přičemž, jak pevně doufám, budete mu nápomocen a uvedete ho k odborníkovi, kterého zajisté sám nejlépe vyberete. Nechť Jupiter a všichni bohové vás za tuto službu ochrání. Máte-li se dobře, je dobře. Já se mám dobře. Váš starý přítel Tiberio Bambula. No výborně, skutečně, to je můj starý přítel. To jméno slyším poprvé. Ctihodný kněže, tváříte se, jako byste mého otce neznal. Říkáte, že žije v Hispánii? Ovšem, v Cordobě. No ovšem, žít si může, kde chce. Vzpomeňte si přece, trávili jste společné mládí v Římě. No ovšem, v Římě, tak v Římě já jsem v životě nebyl. Tak co pak si ještě vymyslíte, mladíku? Pro mě dopis nemáte? Od babičky z Indochíny? Nic? Dopis pro vás nemám. Ale stále ctihodný Cipio Kalábr, kostelník Horáciův, mám prý vás od otce vřele pozdrav. Tak teď už ale toho mám dost. A ven! Já nemám rád, když se hloupé vtipy přehánějí. Jsem skutečně zmaten. Ale dovolte, jste přece ctihodný Cipio Kalábr a Horacio Darda. To jsme? Oba, ale ne pro legraci nějakému Andrákovi. Ten! Tam! Bude to tedy nedorozumění. Snad náhodná shoda men? Mohl se stát nepříjemný omyl, protože můj otec mi nařídil, abych zároveň s dopisem odevzdal ctihodnému Horáciovi něco málo peněz. Malý dár, 1000.